Takže dobrý den, dneska tady máme montáž zásuvek Garby Colonial s modro-šedým stříbrným dekorem a k tomu tyto Garby rámečky. Takže pojďme si říct, co k tomu budeme potřebovat. Budeme tomu potřebovat nějakou krabici, případně to můžeme montovat na omítku. To znamená, budeme potřebovat dostatečně dlouhé šrouby, tak aby jsme přichytili tento rámeček na stěnu, případně na takovou tu krabici. Takže teď si namontujeme krabici na, teď si namontujeme rámeček na krabici. Po pár minutách, co si nachystáme šroubky, protáhneme si je přes tuhle tu plastovou přichytku, je přichytíme na krabici, která je pod vypínačem. Případně můžeme využít jiných děr pro přimontování přímo na zeď. Nyní už zde máme kabel, který nám trčí přímo ze středové vývodky a uchytíme si zásuvku. Tak, poslední část nám sestává vlastně z montáže připojení vlastně zásuvkového dílu, což je vidět, tady jsme provedli tak, jak je potřeba podle norem. No a nyní už nám nezbývá nic jiného, než že vezmeme šroubky a přichytíme si tenhle ten díl na tyto šroubky. Tak, nyní už nám zbývá poslední, ale ta na to nejdůležitější část. Když máme namontovanou zásuvku pevně, tak aby dosedala perfektně na plastovou základnu, tak vezmeme keramický kryt, který má nějakou velikost. Nasadíme ho tak, aby doléhal a pak decentně dotáhneme tak, aby jsme cítili na lehký dotah. Zásuvka nám drží, má všude stejnou vzdálenost. Jo. Rámeček má 6,7 mm a zásuvky mívají průměrně tak 6,5 nebo 65 mm, 64 mm. Záleží samozřejmě na výpalu, záleží na tom, jakým způsobem se povede vysychání toho porcelánového materiálu. Není nikde zaručeno, že ta zásuvka bude mít vždy stejnou velikost, tudíž je vidět, že prostě tam jakýsi může být rozdíl mezi tou linií té krytky a linií té zásuvky.